Jace je piltoverský rodák. Díky svému přirozenému nadání a porozumění pro techniku se stal Jace nejmladším učedníkem, kterému kdy nabídl patronát klan Gioparů, jeden z nejuznávanějších vládnoucích klanů Piltoveru. Většinu svých prvních let strávil výrobou magitechnických zařízení a navrhováním víceúčelových nástrojů pro piltoverskou dělnickou třídu. Násák, který šlo přeměnit na páčidlo, krumpáč použitelný jako lopata nebo kladivo. V každé práci, které se Jace chopil, své ostatní vrstevníky zcela zastíňoval. Jace se učil vše nesmírně snadno a rychle a nedokázal pochopit, proč se ostatní tak moří nad věcmi, které byly z jeho pohledu zcela prostínské. Všichni, kdo s Jacem kdy pracovali, jej považovali za arrogantního náfuku. Postupem času byly meze jeho trpělivosti čím dál tenčí a on sám se přestával ohlížet na pravidla slušného chování. Jen Viktor se mohl měřit s Jaceovou inteligencí a zároveň byl ochotný přehlížet jeho povýšenecký přístup. Setkali se na povinném večírku ke dní pokroku a okamžitě si padli do noty. Jace chtěl lidstvu usnadnit život pomocí variabilních technologií. Viktor se snažil vyřešit problémy, které byly lidstvu vrozené, jako například rozklad lidského těla. Neustále se přeli, ale jejich konflikt nikdy nepřerostl do osobní roviny. Uvědomovali si totiž, že oba mají stejné cíle. A co víc, moc dobře věděli, jaké to je, když je ostatní kolegové vyloučí ze svých řad. Viktora za jeho nekonvenční přístupy a Jace pro jeho neomalenost. Když později společně navrhnuli mechanizovaný oblek pro piltoverské dělníky, Viktor navrhnul vylepšenou verzi obleku s chemotechnickým implantátem, který desetinásobně zvyšoval uživatelovu sílu a zároveň mu znemožňoval pociťovat únavu či obavy a odmítat pokyny nařízeného. Viktor považoval tuto funkci za skvělý způsob snížení četnosti nehod na pracovišti. Pro Jace byl ale takovýto zásah do svobodné vůle naprosto nepřijatelný. Nad projektem se pohádali až do krve a když pak Jace varoval akademii před Viktorovým vynálezem, přišel Viktor o všechny své dřívější pocty a piltoverská vědecká komunita jej vyloučila. Nikdo nebyl Jaceovi kdy blížší než Viktor a jejich rozchod jej zasáhl natolik, že se vrátil k práci o samotě. Stranil se ostatních víc než dříve, byl ještě náladovější a nesnášenlivější. Během Jaceových osamocených studií objevili průzkumníci klanu Gioparů v hloubi šurimské pouště jakýsi neopracovaný modrý krystal. Jace prohlásil, že ostatní vědci klanu nejsou dost chytří, aby dospěli k jakýmkoliv výsledkům. Vedení klanu Gioparů se rozhodlo svěřit tento úkol jeho lépe vychovaným kolegům a potrestat jej tak za naprostý nedostatek taktu. Po mnoha měsících bádání ovšem učenci dospěli k tomu, že ten krystal nemá žádnou cenu. Zklamaní představení klanu krystal konečně svěřili Jaceovi v domnění, že ani on se svou výjimečnou inteligencí nebude schopen o něm cokoliv zjistit. Něco uvnitř krystalu ovšem Jace volalo. Nedokázal to nijak vysvětlit, ale věděl, že ten šurimský krystal ukrývá nějaká tajemství, čekající na odhalení. Strávil řadu měsíců prováděním všech možných testů, které jej jen napadly. Oťukával ho, pozoroval a teoretizoval o něm. A tloukl hlavou do zdi. Jace vůbec nebyl zvyklý pracovat tak tvrdě. Ten zatracený krystal byl první věcí, která odolávala jeho pronikavému intelektu. Až nyní pochopil, jak se asi museli cítit jeho kolegové, když ze sebe při řešení nějakého problému vydávali maximum, ale naráželi na vlastní omezení. Bylo to frustrující. A nejspíš to bylo mnohem horší, když jste pracovali po boku arrogantního vynálezce, který se nad vašimi snahami jen povýšeně ušklíbal. Jace si uvědomil, že ačkoliv se k ostatním vědcům vždy choval špatně, žádný z nich se nikdy nevzdal. A řekl si, že když se nevzdali oni, nevzdá se ani on. A možná se pokusí být na ně milejší. Jace se pokusil problém uchopit ze zcela jiného úhlu. Co kdyby provedl invazivnější testy na nějakém drobnějším úlomku. Kousek z něj odštípl a ponořil jej do kapalné slitiny. Když pak do tekutého kovu pustil proud, rozezněl se střep burácivým tónem, který Jaceovi málem protrhl ušní bubínky. Z krystalu začalo vyzařovat teplo a vyšlehlo z něj jasné světlo, které jej téměř oslepilo. Bylo to nečekané. Bylo to možná nebezpečné, ale byl to pokrok. Jace pracoval celou noc až do rána a ani na okamžik mu nezmizel úsměv z tváře. Dalšího dne s překvapením našel na svém prahu svého starého přítele. Viktor zaregistroval mohutný energetický výboj z úlomku a přišel s prostým návrhem. Od doby, co jej piltoverská vědecká komunita zapudila, pracoval v zónu na jistém tajeném projektu. Konečně zjistil, jak dosáhnout svého cíle, jak zničit nemoci, hlad a nenávist. Pokud se k němu Jace přidá, společně vykonají víc, než se komukoliv z Piltoveru nebo zónu kdy snilo. Zachrání lidstvo samo před sebou.
Jace už takovéto monology od Viktora slýchával. Nikdy se mu nelíbilo, kam vedli. Viktor Jaceovi řekl, že ke své úžasné evoluci potřebuje už jen jediné. Zdroj energie podobný Jaceovu krystalu. Jace odmítl a sdělil Viktorovi, že co skutečně potřebuje, je morální kompas. Viktor, který už neměl pro Jaceovu hrubost pochopení, se na něj vrhl. Popadl krystal a Jace se s ním omráčil. Když Jace po několika hodinách přišel k sobě, všiml si, že ačkoliv Viktor ukradl šurimský krystal, malého úlomku si buď nevšiml, nebo mu nestál za pozornost. Jace netušil, co všechno měla ona úžasná evoluce obnášet, ale nejspíš nepřistupovala s citem ke svobodné vůli ostatních. Bez váhání tedy vzal úlomek krystalu a namontoval jej do svého mohutného, modifikovatelného kladiva. Demoličního vynálezu, který dávno odložil k ledu, kvůli problémům s nedostatečně silným zdrojem energie. Nevěděl, kam Viktor mohl krystal odnést, ale cítil vibrace magitechnického kladiva, které jej navedly do podzemního zónu. Odštěpek Jace se nakonec dovedl do skladiště, ukrytého v hlubinách šrotiště. V útrobách této budovy našel Jace něco úděsného. Na zemi ležely tucty mrtvol. Jejich lebky někdo rozřízl, vydlabal a mozky přenesl do armády nehybných kovových vojáků, kteří byli připojeni k pulzujícímu krystalu. Tohle byl první krok Viktorovy úžasné evoluce. Jace váhavě vykročil k Viktorovi. Nikdy spolu tak docela nesouhlasili, ale tentokrát šlo o něco naprosto odlišného. Dnes poprvé Jace se napadlo, že možná bude muset svého starého přítele zabít. Zavolal na Viktora a cukl sebou, když se armáda robotů postavila do pozoru. Jace Viktora požádal, ať se rozhlédne kolem sebe a podívá se, co vlastně dělá. Ať už má být onu evolucí cokoliv, není to ten pokrok, o jehož dosažení v mládí usilovali. A k Viktorovu překvapení se i omluvil za to, že se choval jako naprostý pitomec. Viktor si povzdechl. Odpověděl mu pouze 2 slovy. Zapte ho. Automatoni se vyškubli z drátů, jimiž byli napojeni na krystal. Vrhli se k Jaceovi a ten poznal další zbrusunový pocit. Paniku. Pevně sevřel násadu kladiva a uvědomil si, že ho vlastně ještě nikdy nepoužil. Když se mu první golem ocitl na dosah, máchl co největší silou a cítil, jak mu svaly zaplavuje příval energie z úlomku. Kladivo se pohybovalo takovou rychlostí, až se Jace bál, že mu vyletí z rukou. Hlavice zasáhla automatona a ten se rozletěl v oblaku kovových úlomků. Ostatní stroje si zničení svého druha nijak nevšímali, ani nespomalili a dál se valili na Jace bez snaze ho zneškodnit. Jace spadl k zemi pod deštěm jejich úderů a všiml si, že Viktorovi se nezračí ve tváři triumf, nýbrž smutek. Sice Jace se přelstil, ale uvědomoval si, že za to bude muset zaplatit určitou cenu. Nemůže nechat svého starého přítele naživu. Jace zmizel pod mořem komitajících kovových končetin. Tehdy poprvé v životě se Jace rozhodl přestat přemýšlet a prostě do toho praštit. Bez starostí o svou vlastní bezpečnost sebral poslední kousky energie a vysmekl se Viktorovým automatonům. Přeběhl k zářícímu krystalu a udeřil do něj veškerou silou svého magitechnického kladiva a rozbil tajemný objekt na kusy. Viktor se zděšeným výkříkem sledoval, jak se střepy krystalu rozlétají do všech stran. V témže okamžiku se armáda automatonů bezvládě sesunula na podlahu a okolí zasáhla mohutná tlaková vlna. Skladiště se otřáslo v základech a Jace jen tak unikl z hroutící se budovy. Po návratu do Piltoveru Jace informoval představené svého klanu o Viktorových hanebných plánech. Zakrátko o Jaceově činu věděl každý v Piltoveru i zónu. Díky pohotovému zásahu v okamžiku, kdy šlo o všechno, se z něj stal milovaný hrdina. Alespoň mezi lidmi, kteří se s tím nesetkali osobně. A získal si přezdívku obránce zítřka. Obdiv ostatních Piltoverců Jace nijak zvláštně zajímal, ale své přízvisko si vzal k srdci. Věděl, že se Viktor někde ukrývá a připravuje pomstu. Jednoho dne, a možná již brzy, se na Piltover požene ohromné nebezpečí. A Jace na něj bude připraven. Nyní se pojďme na příběh podívat z Viktorovy perspektivy. Viktor se narodil v zónu na pomezí Entresolu a díky povzbuzování ze strany jeho řemeslnicky založených rodičů v sobě probudil vášeň pro vynalézání a tvorbu. Každý bdělý okamžik věnoval studiu a nesnášel, když musel přestat třeba jen proto, aby se najedl nebo vyspal. Viktor prozkoumal četné nehody, ke kterým v zónu docházelo, a uvědomil si, že téměř všechny byly zapříčiněny lidskou chybou, nikoliv mechanickým selháním. Místním podnikům nabízel své služby, které spočívaly ve vyvíjení vynálezů, díky kterým by se sdílen stalo mnohem bezpečnější pracovní prostředí.
Většina ho odmítla, ale jeden z nich, Fredersenova chemodílna, dal tomuto upřímnému mladíkovi šanci. Během pouhého měsíce snížili Viktorovi vynálezy počet nehod v dílně na nulu. Brzy jeho díla vyhledávaly i další společnosti a Viktorovi koncepty začaly být v zónu běžné. Odstraňovali prostor pro lidskou chybu. Viktorova práce však přilákala pozornost profesora Stanwyka z Piltoveru, který ho přesvědčil, aby ze zónu odešel a vydal se na Piltoverskou akademii. Tam mohl pracovat v těch nejpokročilejších laboratořích a mít přístup ke všem zdrojům, které mu město pokroku mohlo nabídnout. Viktor, nadšený z toho, že byl takto vybrán, jeho nabídku přijal a usadil se v Piltoveru. Viktor pracoval s těmi nejlepšími a nejbystřejšími mozky v Piltoveru, včetně jednoho nesnesitelného génia jménem Jace. Co se týče intelektu, byli na tom oba stejně, ale tam, kde byl Viktor metodický, logický a důkladný, se Jace předváděl a byl panovačný. Tím, jak oba poznávali nedokonalou genialitu toho druhého, se mezi nimi vyvinula určitá vzájemná úcta. Během jeho studií v Piltoveru došlo k rozsáhlému úniku chemikálií, které zničily celé čtvrtí zónu, a tak se Viktor vrátil domů, aby nabídl pomoc. V průběhu této události vyrobil vlastního a jedinečného golema Blitzcranka, který pomáhal s odklízením trosek. Blitzcrank napomohl k záchraně spousty životů a dokonce si vyvinul takovou úroveň vědomí, která překračovala cokoliv, co si Viktor dokázal představit. Přestože Viktora ztráta životů v zónu trápila, naučil se díky této práci spoustu věcí o propojení lidské stavby těla s technologií. A taky o tom, jak technologie může smrtelné tělo vylepšit. Když se Viktor za pár týdnů vrátil do Piltoveru, zjistil, že profesor Stanwyk vydával Blitzcranka za svůj vlastní výtvor. Viktor vznesl stížnost, ale jeho plamenná tvrzení, že Blitzcranka navrhl on, nepadla na úrodnou půdu. Obrátil se proto na Jace, aby jeho nárok potvrdil. Ale on se ho odmítl zastat, čímž se svár mezi nimi ještě prohloubil a celá záležitost byla rozhodnuta ve prospěch profesora Stanwyka. Viktor, zahořklý a odevzdaný, se vrátil ke svému studiu s tím, že jeho hlavní cíl, zlepšit život ostatních lidí a obohatit lidství, byl důležitější než jeden ukradený projekt a pošramocené ego. I nadále vynikal, nacházel nové způsoby, jak ze své práce odstranit lidskou chybu a slabiny. Lidskou účast v jakékoliv fázi procesu vnímal jako naprosto neefektivní vadu. Kvůli tomuto názoru byl ve sporu s mnoha kolegy, studenty i profesory. Vyvrcholilo to během jedné neochotné spolupráce s Jacem, když se pokoušeli zlepšit potápěčské obleky, sloužící k úklidu piltoverských doků, od podvodních sutin a chemického odpadu. Mnozí uživatelé tvrdili, že v hlubinách zažívali chemikáliemi vyvolané halucinace. Když potápěči vykazovali tyto příznaky, spanikařili, což často stálo život je samotné nebo jejich kolegy. Viktor se domníval, že potíž nebyla technického rázu, nýbrž spočívala v tom, že potápěčům v temných hlubinách povolovali nervy. Navrhl chemicky ovládanou přilbu, která umožňovala pracovníkovi na souši obejít potápěčův strach a v podstatě jeho tělo ovládat. Mezi Viktorem a Jacem došlo k zapálené, skoro až násilné debatě o svobodné vůli a zotročování mysli. A tak se oba zapřísáhli, že už spolu nikdy nebudou pracovat. Jace příhodu nahlásil, načež Viktora vyloučili z katedry. A tak se vrátil do své staré laboratoře v zónu, znechucený omezeným vnímáním obyvatelů v Piltoveru. Zápolil s etickým dilematem, kterému nyní čelil, a opět došel k názoru, že mu v cestě stály lidské emoce a slabiny. Viktor věděl, že od ostatních nemůže očekávat, že za ním půjdou tam, kam se on sám nevydal jako první. A tak sám na sobě provedl v tajnosti operaci, aby odstranil ty části těla a duše, které se spoléhaly na emoce, nebo které se jimi naopak nechali brzdit. Po onom mladíkovi, který se kdysi vydal do Piltoveru, nezůstala po operaci ani stopa. Nejenže většinu svých končetin a orgánů nahradil mechanickými augmentacemi, ale změnila se i jeho osobnost. Jeho idealistickou naději na lepší společnost nahradila posedlost tím, čemu nyní říkal úžasná evoluce. Viktor nyní sám v sobě viděl průkopníka valorantské budoucnosti. Zidealizovaný sen o tom, kdy se člověk vzdal těla ve prospěch lepších magitechnických augmentací. Díky tomu by se lidstvo osvobodilo od kritických chyb a utrpení. Ačkoliv Viktor věděl, že splnit tento úkol nebude ani snadné, ani rychlé. Vrhl se do tohoto velkého díla
Pomocí svých technologických augmentací pomáhal znovu vybudovat Zooniany, kteří se zranili během nehod. Zdokonaloval dýchací přístroje a neúnavně pracoval na tom, aby snížil lidskou neefektivitu tím, že odlučoval tělo od emocí. Jeho práce zachránila stovky životů, ale požádat Viktora o pomoc mohlo být přesto nebezpečné, protože jeho řešení s sebou často nesla nečekané následky. Ale pokud jste byli zoufalí, obrátili jste se právě na Viktora. Poté, co se kvůli toxické nehodě výjimce proměnili stovky mužů a žen v továrništi na vzteklé šílence, byl Viktor nucen použít silné uspávadlo, aby uklidnil oběti a přivedl je zpět do své laboratoře, aby se tam pokusil napravit škody. Toxiny jim začaly rozežírat mozky, ale Viktor dokázal degenerativní proces pomalit tím, že jim otevřel mozkovnu a pomocí přístrojů z jejich krevního řečiště jed pomalu odfiltroval. Technologie, kterou měl k dispozici, však na tento úkol nestačila a Viktorovi bylo jasné, že mnoho z těch lidí zemře, jestli nenajde způsob, jak své očistné přístroje výrazně posílit. Jak se snažil tyto lidi zachránit, zaznamenal vzedmutí magické energie z Piltovru a okamžitě věděl, že právě tam by mohl získat onu sílu, kterou potřeboval. Sledoval prudký nárůst energie až ke zdroji. Tím zdrojem byla Jaceova laboratoř. Viktor se dožadoval, aby mu Jace předal zdroj této síly, pulzující krystal ze Šurimské pouště, ale jeho někdejší kolega odmítl a nedal Viktorovi jinou možnost, než si jej vzít silou. Viktor se vrátil do zónu a připojil tento podivný krystal ke svým přístrojům. Každému postiženému člověku připravil hostitele v podobě parního golema pro případ, že by jejich tělo nevydrželo nátlak této procedury. Viktorovi přístroje posílené novým krystalem se dali do práce a poškození spáchané toxiny se postupně začalo napravovat. Jeho práce měla tyto lidi zachránit svým způsobem. A kdyby si Viktor zachoval víc než jen zlomek svého lidství, býval by se mohl radovat. Takhle si dovolil na nejvýš velice slabý náznak úsměvu. Než však mohl být proces dokončen, vtrhl dovnitř pomstychtivý Jace a začal laboratoř rozbíjet energií nabitým kladivem. Jelikož Viktorovi bylo jasné, že takový nabubřelý hlupák jako Jace by nikdy neuposlechl hlasu rozumu, nařídil automatonům Jace zabít. Boj to byl tvrdý a skončil ve chvíli, kdy Jace roztříštil krystal, který Viktor vzal. Načež se celé skladiště zhroutilo jako lavina z kamene a oceli. Všichni ti, které se Viktor pokoušel zachránit, kvůli tomu přišli o život. Jace se pak vrátil do Piltovru, kde byl oslavován jako hrdina. Viktor zkáze v laboratoři unikl a vrátil se ke svému úkolu zlepšit lidstvo tím, že ho zbaví jeho ničivých, emocionálních popudů. Viktor to totiž viděl tak, že Jace svým neuváženým útokem pouze potvrdil jeho domněnky a posílil jeho touhu zbavit lidstvo tělesných nedostatků. Still can fix all your flaws. Děkujeme moc všem, kteří podporují tento kanál. Díky.